vítejte v dnešních zprávách Gáby a Niky a v dnešních zprávách si řekneme, jak mládež ovlivňuje okolí. Samozřejmě mluvíme o těch nějakých, jakoby třeba čmárnicích na panelácích anebo sportních slovech. Jsme jakoby my zase zažili. No. Tak dneska si povíme o jedné holce, kterou jsme byli včera venku. Bylo tam vlastně víc holek, ale ta o které tady budu mluvit, ta byla tam nejsprostější. Jak by určitě vyplývalo, tak to chceme. Jako abyste si z toho vzali po naučení, protože to bylo fakt strašný. Tak já si teď, Nick, bude ptát na otázky a ty budeš odpovídat, já u toho byla, ale ty nám to řekneš celé. Ano. Tak jak se k tobě ta holka chovala a jakým způsobem si to ty vnímala? No, chovala se ke mně jakoby... Já nevím, chovala se ke mně sprostě hlavně a jako kdyby byla prostě nějaký dítě, který vlastně neví vlastně, co ani říká. Ano, takhle se chovala k nám obou. Ano. A můžeš nám trošku popsat, co ti říkala a hlavně i tobě. Ano, co nám říkala? Gabči třeba řekla, že je sonda. Dobře, to řekla nám obou. No, hlavně nám obou. Ano. A řekla nám, že prostě, nevím, prostě za každým slovem říkala prostý slovo. Já nevím proč, ale vnímala jsem to tak, že nechtěl jsem s nima být. Dobře. Potom jsme si řekli, že prostě už s nima nikdy nebudeme ven. Já upřesním, že ona třeba pokaždý, když jsme tam byli, tak vždycky prostě musela říkat něco sprostého. Tak to někdy bylo srandovní, ale někdy i nepříjemný dost. Ano. Začátkama to bylo docela srandovní a myslela jsme, že se trošku zmírní, ale byl to omyl. Ale už začínalo fakt hodně stoupat. Dobře, jenom řekneme, že taky... Tak další otázky. Ano, jak jsme se dívali, tak měla sebou permanentku, viď, tu fixu černou. Tak co přesně dělala, jak kreslila a na jaké věci kreslila a co? Trošku nechutený, ale kreslila papské přirození. Dobře, na lampy? Na lampy a hlavně na autobusové cedulky. Dobře. Začali jsme si říkat, že bychom to najednou jakoby ukončili, že bychom šli domů. Tak, samozřejmě chovala se k nám nepříjemně, jak už jsme říkali, a také dělala jakoby nám ostudu. Na nějaké, když šli okolo nás lidi, tak prostě stejně mluvila sprostě a většinou jim i něco řekla. Ano. Tak Niky, chovala se ještě nějak k jiným lidem. Co jsem viděla, tak také řvala na nějaké páry. Co na ně řvala? Ježiši. Dobře, já to řeknu. Vím, že si ojebal její ségru, dobře. To bylo dost nepříjemné. No a takhle, no. Se ptát na ještě nějaké otázky? Dobře, tak jak to vnímalo okolí a hlavně, když jsme tam byli s těma dalšíma kamarádkami, jak to vnímali oni? No, hlavně v okolí se jich hlavně nevšímalo, protože nevím, prostě byl takový rozumí, že se toho nevšímalo vůbec a tak, já bych se to taky jako nevšímala. A ty kamarádky se z toho zasmály, jakoby. Dobře, máme tomu rozumět tak, jako že se toho pomalu taky chytali a smáli jsem tomu? No, já nevím. No, nevím, ale asi jo, no. Nebo spíš určitě jo. Dobře. Brali to jako ze srandy, ale pro nás to nebyla sranda vůbec. Samozřejmě jsme se báli, že za chvíli to pochytíme taky. Ještě zdůrazňuji, že říkala, že to pochytila prostě ze třídy, ze školy. Holky, co natáčíte, nazdar. Čau, ahoj. Tak jo, tohle bylo... Kdyby něco, tak to byl asi zůlenec.
Tak jo, to byl další důkaz, že to, co říkáme, je pravda, takže vem si to po naučení. A takových lidí si vůbec nevšímejte. Takže tohle by bylo... A, takže tohle by bylo pro dnešní video všechno, víte. Já ještě nějaké otázky. Jo. Dobře, tak otázky, že tě to baví. Tak otázky, budeš s ní chtít ještě někdy ven? A nebo říkala o nás něco, já to vím, ale řekni to do videa. Já nevím, jestli si ještě budu chtít ven. Pod podmínkou, že nebude sprostá. Dobře, což se asi nikdy nestane pro takové typy. Tak tohle by bylo všechno z našeho videa. My se s váma loučíme. A zatím ahoj. Ahoj.